nebyly žádný poukazy. Bohužel ještě netočíme. Já jsem nikdy pořádný se nedokážeš splnit pořádnou kusíčku, prostě pak to, ale to se pak zdá, že to není o tom, že víš, jak jí jdeme 13 tebe. Ale je to hra gečko, tečko, ale je to odudává, ale dává tam vyhrávky. Ty mi to váru, takže to je to, že to je to, No, to bude tím, že mě vyhodili. Ty myslíš, že tě vyhodili? Protože nechtěli hrát něco jiného a nechtěli mě. Nebyli tam žádný osobní antipatie. Vyhodil mě Vašek. Ale uznej, že na tu trupu si dál. Jo, ale já mám na rozdíl. Ti to po mně, jo. To si se, jo. Kdyby si tenkrát začal jsem trochu chodit, tak jsme k tomu nemuseli. No teď já jsem na něco trochu chodil. To je tak, to není pravda. Svojí budoucnu se svojí napočel rychlodí. Takže bohužel. Nebo si chtěl určitě jako do budoucnosti. To já si dál, protože všechno je vlastně. Něco jako zjevej, jsme jako divoký byl. Prostě rozumím, že je pravý zase. Takže jsme měl teď svoje dlouhou dobu jediný. Úplně počuji do chodí, od začátku až do nedávné doby. A jako, proč se nakonec jako rozpocil s učinou z úplně a proč se jako na to vystřel? Je to kvůli tý organizací vojenský léčemě, nebo jako čím to je? Budeš odpovídat na osobčanou nebo budeš jako hromadu nosit? Já jsem jako nepřestal hrát, protože by se nehrát nechtělo, ale protože to nešlo časově, takže ve chvíli, kdy to časově zase šlo, tak jsem se chutí vrátil, samozřejmě. A jako takže se našem jako normálně vychází dobře. Našem vychází líbo. To je krásný. Taky se je to krásný. Já bych se raději věnoval zase a ne zpěvu. Méně zpěvu se zase, to znamená, že nechci dát jako se na nějakýho zpěváka. Takže pokud někdo na tohle teďka kouká a umí zpívat, tak si vole napište, tak jo, ale serte mě. Já bych tě poučil, jo. Když děláš interview, nechutíš očima. Očima jako mýma. No jestli, já bych to kamerou. Chci čekovat do toho mobilu, že to tam zaměřeš správně. Ale, abych to řekl jako jo, ale. Já jsem byl taky spokojený a prostě najednou jako Armin, Michal, Zenda, Zenda, všichni řekli nějak jako, že já to sterou. A on byl jediný, že tam byl Jonáš a já. Já už jsem počul, že to zvolní vám jako docela jméno, takže prostě.